Takže vítám vás u recenze na sedlo Nottingham Barefoot. Nejdřív něco o bezkostrových sedlech. Jsou to sedla, tenhle typ sedel speciálně je vyvinut konskou fyzioterapeutkou Sabine Ullman a jsou vyvinutá tak, aby vlastně nevadila koni. Nemá žádnou pevnou kostru, takže kůň se pod ní může vyklenout, ohnout hřbet a nijak mu nevadí, i když třeba kuň přesvaluje, tak se to sedlo přizpůsobí. Přizpůsobí se na každý typ koně, jenom se to reguluje výměnou komory a případně docpáním sedla tečkou. Sedla ale rozkládají tlak jako kostrová sedla díky VPS systému a je to systém Vertebrae Protecting System a ten vlastně je to systém, co se skládá z několika materiálů, které jsou naprosto flexibilní. Takže se přizpůsobí koni a zároveň jezdec může cítit pohyb koně. A tyto materiály také rozloží všechnu váhu a nevyvinuje se žádný bodový tlak na páteř a záda. Koně se pod tímto sedlem pohybují uvolněněji, mají plynulejší chody a lépe jdou na otěž. Já jsem tohle sedlo pořídila kvůli tomu, že Buddy má trochu atypickou lopatku, mají hodně vzadu a pokud má kostrové sedlo, tak nemůže pořádně se hýbat, nemůže natáhnout nohy přední a vykročit dopředu a tohle sedlo ho nějak neomezuje. Což je třeba super, když jsou arabští koně, ty mají taky hodně lopatku posunutou vzadu a potom může být problém sehnat to správné sedlo. Tohle konkrétní sedlo je Nottingham Barefoot. Je to nové sedlo, je to nástupce Barefoot Notting Hill. Tohle sedlo je všestranný a skokový, je trošku robustnější než ostatní typy Barefoot, aby chránilo páteř při doskoku na překážkách a také je třeba vhodné pro velké terénní jízdy dlouhé nebo pro těžší jezdce. Páteř je opět chráněná VPS systémem jako u všech sedel Barefoot. Tohle konkrétní sedlo je vyráběno v hnědé a tabákové barvě a taky v černé. Sedlo je vyrobeno z měkké kůže a ta kůže je opravdu měkká a krásně dýchá. Pokud si zkusíte tady poslechnout opěrky, tak pokud je zmáčknu, tak opravdu dýchají a je to skutečně skvělý posezení. Sedlo se mi líbí kvůli tomu, že je nastavitelné. Když tady hned odendáme ten vrchní díl, jde to stěžka, takže se nemusíte bát, že by se vám třeba odlepilo. Je tu úchyt na třmeny, který lze odendát a posunout dopředu, dozadu, do stran. Já s tím radši moc nehejbu, abych si to neroštelovala. Tady se potom uchycují třmeny. Zadní rozsocha je pevně přidělaná a takhle se to opět napasuje zpět. Tady se nachází komora. Takhle ji můžeme vyndat. Je tu momentálně střední komora. Sedla se dodávají za střední komorou a potom podle toho, jaký typ koně máte, můžete dokoupit ze 4 komor je výběr, podle toho, jak je kuň stavěný. A ta komora je důležitá vybrat správně, aby koni dobře sedělo, aby se nepřetáčelo dopředu nebo aby neklouzalo nikam. Komora se úplně jednoduše takhle vyndá a pak se zase zandá zpátky. To je jednoduše. Sedlo je vybaveno 5 kroužky. Tady 2, 1 a na zadní straně potom další 3. Což je skvělé na uchycení buď to sedlových brašen, nebo poprsáku, nebo co je zrovna potřeba. Zápinky jsou dové a to pomáhá stabilizovat sedlo na koni. Zde jsou nastavitelné opěti, které lze odepnout a nastavit si polohu. Tady ze spoda
je vidět páteřní kanál, který vlastně slouží k tomu, aby nebyl žádný tlak na koňské páteři a mohla se volně hýbat. A spodní strana sedla je pokryta pravou ovčí vlnou. V sedlu se používá krátký drezurní podbřišník a zrovna tenhle je barefoot a pokud chcete o něm slyšet něco víc, tak o něm mluvím v recenzi na Barefoot Patch, na který najdete odkaz dole v popisku. V sedlu mám originální barefoot třmenové řemeny, lze tam použít i normální třmenové řemeny, ale ne všechny tam budou pasovat, takže je to o tom si to asi vyzkoušet. A zároveň by to mělo být, oni jsou tak jakoby specificky uchycené. Pod sedla je vhodné používat fyziodečku, což je vlastně dečka, která ještě více tlumí nárazy a rozkládá tlak a taky lze použít na dorovnání nerovností hřbetu koně nebo kde sedlo nesedí. Pokud byste se o ní chtěli dozvědět něco víc, tak je opět v mé recenzi na pad, který najdete dole v popisku. Tuhle dečku používám, pokud jedem na nějakou delší výšku, nebo jdeme skákat něco většího, a aby byl kůň lépe chráněný. A na normální ježdění používám obyčejnou podsedlovku a já mám ráda tuhle, co má vlastně takovou malou výstuhu, ale jinak je hodně tenká a mám dobrý kontakt s koněm, nejsem tak vysoko a na normální ježdění podle mého stačí úplně obyčejná podsedlovka. Sedlo trvá déle, než si sedne. Plně se přizpůsobí koni i jezdci a ztratí svůj velký objem. Jezdec si také musí zvyknout na jiný pocit než v klasickém sedle. První pocity mohou být: sedím moc vysoko, mám pod sebou moc vrstev. Sedím na sedle, ne v sedle. Přetočím se. A myslím, že to je tím, že lze více cítit pohyb koně a tak nám přijde, že se celé sedlo více hýbe. Ale nikdy jsem s přetáčením problém neměla, takže myslím, že to je opravdu jenom pocit. Hlavní výhodu sedla pro jezdce vidím v tom, jak je pohodlné. Je vyrobeno z kvalitních materiálů a je velmi měkké. Mohu na koni sedět několik hodin a nic mě nebolí, ani zadek. Zároveň ale můžu pod sebou cítit pohyb koně. Další velkou výhodou je přizpůsobení koni, které jsem již zmínila. Takto je možné sedlo používat i na více koní. Jak sedlo sedí, lze velice jednoduše zkontrolovat opocením koně. Správné opocení je rovnoměrné, žádná suchá místa naznačující, že sedlo nedoléhá. Takové opocení naleznete u sedel barefoot ve většině případů. Zdá se mi také, že sedlo pěkně drží sed. Udržuje spodní část těla v rovině pata kyčel, nepustí nohu dopředu a podporuje držení kolena a špičky u koně. Nevýhodou je, že sedlo nemusí podržet jezdce tolik jako sedlo klasické, ale zase záleží na tom, na jaký typ klasického sedla jste zvyklí. Také do kolenní opěrky se nedá plně opřít a sedlo není kontaktní v oblasti holeně jezdce, což může způsobit zvedání pat při pobídce. Nasedat ze země se dá, ale snažte se nevěšet do třmenu. Já osobně, pokud to jde, nasedám ze židla nebo z vyvýšeného místa. Šetří to sedlo i koňská záda. Sedlo zvládá těžký terén, neklouže ani nesjíždí. Nemám problém v něm usedět ani buddyho kravinky. Na skákání je pohodlné, i když neposkytuje takovou oporu jako klasické skokové sedlo. Člověk se musí držet nohama a hlídat si vlastní rovnováhu, což je ale na druhou stranu skvělý trénink pro jezdce. Pokud se vám zdá, že se v některých momentech sedlo zvedá, je to nepadnoucí komorou při náhlém přesvalení koně. Při správném napasování sedlo drží na místě.
Se sedlem jsem moc spokojená, protože umožňuje mému koni se volně hýbat bez omezení a nepříjemných pocitů a mě zároveň poskytuje i komfort jízdy a možnost skákat. Dole v popisku naleznete odkazy na vše, co jsem ve videu zmiňovala, i kontakt na prodejce, kde můžete sedlo zakoupit nebo se poradit ohledně čehokoliv ze značky Barefoot. Doufám, že se vám recenze líbila, že vám pomohla při výběru a že se uvidíme opět u recenze dalších.